pořádá muzeum. Sindibát. Všechny sochy jsou vyrobené z písku. Nevím teda, jak to drží, to se musíme zeptat našeho taxikáře vrchního, který nás má na starost a všechno tady s námi objíždí. Je to úžasný, ta barvička. Jsou tady Šmoulové, Tom a Jerry, Petr Pan. Ale ten nápis Hollywood, u toho vznikly nádherné fotky. A ty budem vzpomínat celý život. Všechno je z obyčejného písku. O něčím to musí trošku polepit, ale nevím. Kačer, kačátko, Mickey Mouse. Vzor King Kong, ten kouká teda nebezpečně, víte. Takže od toho půjdeme radši dál. A vzadu jsou nějaký ještěři. Ty nám opět letí někdo, buď na dovolenou nebo z dovolené. Superman, blížíme se. Tady je nějaký Iron Man, ano. A všude u těch soch máte ještě popisek, takže si můžete všechno přečíst, co to je a z jakého roku je ta postava. Všechno to je dokonale popsané. Superman. Teď je tady ten Spider-Man, jo? Toho miloval můj synovec, když mu bylo 5. Transformers. Hello Kitty. Jsou tady moderní věci a jsou tady i věci starší. A jsou tady i egyptské bájné bytosti, což bylo v té první části videa. Takže Scent of City, City of Scent, Hurgáda. Určitě pokud budete v letovisku v Hurgádě nebo v osadě Makady Bay, tak přijďte. Určitě se vám tady bude líbit. Tom a Jerry ještě jednou a nápis Hollywood. Z tropického počasí 28 stupňů se vám hlásí do televize Jindra.